Dobré ráno všem. Já jsem Nikol a jsem moc ráda, že tady dneska s vámi můžu být. Tohle je po třetí, co jsem v CP Bystré a jsem z Ostravy, ale už 6 let sloužím v Severní Makedonii. A... Tak, už víme teda, že jsi k nám dorazila ze Severní Makedonie. Super. Můžeš nám trošku přiblížit, kde to je? Severní Makedonie, myslím, že tady máme nějakou fotku na dalším slajdu. Je přímo nad Řeckem, takže je to v podstatě na Balkáně, je to hodně na jihu. A pro mě byl šok, když jsem přijela v pátek do Česka po delší době, že léto v Česku je o hodně studenější než v Makedonii. My tam momentálně máme 50 stupňů, takže je to na jihu nad Řeckem. Těch kulturních rozdílů je určitě víc, ale já bych se tě zeptal, proč Čech se přestěhuje do Severní Makedonie. Já se pokusím tuhle otázku zkrátit a říct to docela krátce. Mě 26 let, a když mi bylo 16 let, tak jsem poznala pána Ježíše skrze organizaci Young Life, což je organizace, která se věnuje práci s nevěřícími mladými lidmi v České republice i všude na světě. A když jsem uvěřila, tak pán Bůh měl na srdce sdílet boží lásku s lidmi z teenagery tehdy, jelikož já jsem byla teenager, který měl hodně otázek v životě a hledala jsem smysl v života, který jsem našla v Pánu Bohu. A v roce 2016 jsem měla možnost jet poprvé sloužit na Balkán. Na první fotce vidíte tým lidí, kde jsme jeli na kemp do Bulharska, organizovat kemp pro mladé lidi tam. A tam byli studenti i z Makedonie, i z Bulharska. A nevím, jestli jste někdy byli na Balkáně. Já to popisuji jako jeden velký chaos. A ten kemp byl jeden velký chaos, ale pamatuju si hodně jasně všechny lidi, kteří tam byli a lásku, kterou pán Bůh mi dal pro Balkán již tehdy v roce 2016. Tak jsem potom v roce 2017 jela do Albánie, to je druhá fotka, kde jsme stavěli hřiště v romské komunitě. A tehdy jsem měla asi 18 let, si myslím, nebo 19, ale cítila jsem, že pán Bůh mě povolává sloužit na Balkán, což bylo docela nelogické tehdy, když jsem dokončovala střední školu a zapsala se první rok na studia v Brně, ale začala jsem se modlit, jelikož jsem cítila, že pán Bůh opravdu mě povolává jet na Balkán. Když jsem se modlila několik měsíců, tak jsem poznala jednu kolegyni, která se zrovna přestěhovala z Ameriky do Makedonie, a řekla mi, tyjo, já jsem slyšela, že máš srdce pro Balkán, tak proč nepřijedeš se přestěhovat tady do Makedonie a nepomůžeš mi začít organizaci Young Life? A pro mě to bylo tehdy asi nejjasnější ano od Pána Boha, který řekl, že chce, abych se přestěhovala tehdy v ten čas, který to byl správný čas ve svých 20 letech a tak jsem se přestěhovala ve svých 20 letech pomoct založit organizaci Young Life v Severní Makedonii. Super, ale to bylo před 6 lety a nějaká doba už uplynula a co vím, tak Young Life už není ten hlavní cíl. Proč tam seš, tak co tam teďka děláš, čemu se věnuješ? Já jsem pracovala pro Young Life 4 roky a pán Bůh opravdu dělal skvělé věci a zázraky a měla jsem tu čest pracovat se studenty, kteří se rozhodli následovat Pana Ježíše. Jedna moje studentka momentálně slouží v našem místním sboru ve Skopje, což je úžasné. Sledovat a chodit s mladými lidmi v jejich víře. No po 4 letech jsem cítila, že pán Bůh mě odvolává ze služby s mladými lidmi a povolal mě do služby v mém místním sboru. Já jsem měla tu čest být u vzniku našeho místního sboru ve Skopje v roce 2018 a teď momentálně sloužím ve vedení sboru, řekněme. Náš sbor je malinký a naše vedení je malinké. Naše vedení jsme v podstatě 4 lidi, co jsme na té fotce nahoře. To je náš pastor, jeho žena a ještě jedna kamarádka a společně vedeme náš místní sbor. A takže v podstatě, co teď dělám, jsem zapojená úplně ve všem, co je možné. Jak si dokážete představit, sbor 20 lidí, a většina sborů v Makedonii je okolo 20-30 lidí, tak mám na starosti pomáhat s většinou služby, co máme v našem místním sboru. Jednou za čas máme kázání, na druhé fotce máme, to je fotka, kdy jednou týdně organizujeme snídaně pro lidi, kteří v podstatě mají nějaké problémy nebo mají finanční problémy a to je naše cesta, je pozvat do sboru, jelikož by normálně třeba nepřišli v neděli ráno, tak v sobotu vždycky máme snídaní s lidmi, kde si povídáme, kde pomůžeme tak, jak můžeme jako sbor. A na té fotce úplně vpravo, tak tam to je v podstatě náš místní sbor, což je takový prostor,
v jedné panelákové budově a tam se scházíme. Takže v podstatě pracuji momentálně, sloužím a v mém místním sboru ve Skopje. A jak už popsala, tak Balkán je takový velký chaos, takže se tam těžko něco plánuje, ale vím, že vy něco plánujete, tak co vás čeká teďka v budoucnu za nějaký takový milníky? Jo, tady. Já na příští rok máme v plánu takhle, všechno na Balkáně, co děláme, tak je to pro nás obrovský zázrak, že se to vůbec může dělat, jelikož spousta věcí, která je dostupná v České republice, tak v Makedonii ještě není. A tenhle rok jsme měli tu šanci začít Alfa kurz a plánujeme propojení Alfa kurzu s dalšími církvemi ve Skopje. A i když jsme malé město, máme malé sbory ve Skopje, tak hodně sborů spolu nechce spolupracovat a na našem srdci je opravdu, máme na srdci spolupracovat s dalšími malými sbory a spojit se společně a pozvat lidi, kteří jsou hledající do Alfa kurzu. A na Balkáně je krásné to, že lidi chtějí být spolu a že komunita je obrovská hodnota pro lidi na Balkáně a náš sbor funguje na malých skupinkách a každý člen, řekněme, každý člověk, co dochází k nám do sboru, je součástí těch malých skupinek, tak plánujeme, aby opravdu každý člověk, co dochází k nám do našeho malého sboru ve Skopje, byl zapojený v těchto malých skupinkách. Co je na našem srdci je mít nové prostory. Jak jste viděli, tak máme mini prostory, takové skryté, které se těžko hledají a máme na srdci opravdu být otevření, být tam, kde jsou lidi a plánujeme najít nové prostory pro náš sbor, který roste díky Pánu Bohu. Já jsem teď v květnu skončila své bakalářské studia teologie a budu pokračovat dále, magisterské studia od podzimu. A poslední věc, která je před náma, je otevření kavárny. A teď sdílím trošku více, proč zrovna kavárna. A v Makedonii je obrovská kávová kultura. A to, co lidi dělají, je, že sedí v kavárně několik hodin každý den a tam se děje úplně, úplně všechno. A když jsme přemýšleli a modlili jsme se u nás ve sboru ve Skopje, jak můžeme poznat nové lidi, jak se můžeme s nimi seznámit a navázat vztahy, tak jsme si řekli, že nejlepší pro nás bude být v podstatě tam, kde jsou oni, a to je být v kavárně. A tak jsme teď minulý rok, tohle je žena mého pastora na FLC a jeden kolega Američan misionář. A když jsme se rozhodli v tomhle týmu realizovat, teda ještě se rozhodujeme, je to v procesu realizace, sen, který věřím, Pán Bůh nám dal na srdce, otevřít kavárnu, místo, kde můžeme poznávat nové lidi, kde můžeme ukazovat na Pána Boha. Makedonie je stát, kde korupce je obrovská a lidi si myslím, že nejsou placení tak, jak mají být placení, takže další z důvodů, proč mít kavárnu, je ukázat lidem hodnoty, křesťanské hodnoty skrze malý biznis, kde chceme ukázat lidem, že se o ně zajímáme, že Pán Bůh je má rád i skrze to, že budou mít normální plat, což je docela, což se nestává často v Makedonii, takže teď v podstatě se těšíme na to na podzim a otevřít kavárnu, kde se budeme scházet s lidmi a dělat veškeré projekty, co můžeme, skrze náš sbor. Na jednoho člověka to je docela dost plánů, a tak určitě na to nemůžeš být sama, tak jakým způsobem ti můžeme pomoct v rámci toho? Jedna z pro mě asi nejlepších věcí je, když takhle cestuju a vrátím se do Česka a sdílím to, co děláme v Makedonii, tak je, že můžu pozvat lidi do služby, kterou Pán Bůh dělá v Makedonii. A jedna ze způsobů, jak se můžete zapojit, je modlitba. Já věřím, že veškerá služba stojí na modlitbě. Je to Pán Bůh, který otvírá a zavírá dveře. Takže určitě budu ráda, když se spojíme, když se budete za nás modlit. Já jednou za čas posílám nějaké updaty o tom, co se děje. A já i osobně jsem ráda, když lidi vím, že za mnou stojí v České republice, jelikož žiju 6 let už sama jako misionářka v Makedonii a je super mít nějakou vědět, že za mnou stojí i rodina v Česku. Takže jedna z věcí je modlitba. Na modlitbě to stojí, ale i nějaké praktické věci se asi hodí. No, já koukám na ty slidy, co je dál. Výjezd na Balkán, to je druhá možnost. David
minulý rok přijel s týmem mládežníků k nám do Skopje a pomáhali nám organizovat příměstský tábor v našem místním sboru. A věřím, že David plánuje určitě už nějaký výjezd na příští rok, takže obrovská pomoc pro nás bude i příjezd a pomoc nám s nějakým táborem zase příští rok. A poslední věc je finanční podpora. Moje práce stojí 100% na finanční podpoře šedrých lidí, kteří podporují to, co dělám. Já momentálně pracuji nebo v podstatě jsem dobrovolník ve svém sboru ve Skopje, takže poslední věc, do které bych vás chtěla pozvat, je finanční podpora. A chtěla bych taky říct děkuji CV Bystre, která podporuje moji práci finančně v Makedonii a jsem za to nesmírně vděčná, takže děkuji vám jako sboru, že jste součástí téhle služby už v Makedonii. Tak my taky děkujeme za tvoji práci a pokud byste se chtěli od Nikou dozvědět nějaké ještě bližší informace, tak si tady klidně po bohoslužbě odchytněte a ona s váma bude ráda sdílet, dá vám třeba i nějaké kontakty a informace pravidelně o té službě bývají i na nástěnce vepředu, takže to můžete sledovat i tady tou cestou. Díky.